Tak já vás chci taky dneska všechny srdečně pozdravit a chci vám říct takové krátinké svědectví o tom, co se stalo v tomto týdnu. Já jsem ve středu jsem byl v práci a já pracuju s lidmi, kteří se dostanou do těžkých životních situací a nemají kde bydlet. A jeden náš klient dost problematicky už měl třetí napomenutí, což znamená vlastně vyhazov. Po 10 minutách, když dostal to třetí nejzávažnější napomenutí, tak ta osoba se naštvala, vyběhla ven, začala vyhrožovat, křičet a to byla poslední kapka a na druhý den musela opustit to místo. Ještě krátce po tom, co jsme to té osobě říkali, že bohužel bude muset opustit naše středisko, tak jsem s tou osobou měl takový rozhovor a mě hrozně zajímalo, co ona teďka momentálně cítí, protože jsme věděli, že často bývá i agresivní. Tak jsem se zeptal, jaké máte pocity. A ta osoba mi řekla, že cítí hroznou beznaděj. Já když jsem si to tak v hlavě sám pro sebe ještě jednou prol nebo popřemýšlel, tak jsem si říkal, jak takový člověk může cítit beznaděj, když byl na to připravený a když věděl, že za to chování, které udělal, je takový výsledek, jaký je. Ale pak jsem trošku více hloubal sám v sobě a vzpomněl jsem si na své období zhruba rok zpátky, kdy já sám jsem cítil hroznou beznaděj ve svém životě a bylo mi fyzicky špatně z toho, jaký jsem. A byl takový den, kdy jsem, možná to bude až trošku nechutné, zvracel z toho, jak mi bylo špatně. Tak mi bylo hrozně sama ze sebe, ani jsem neměl v sobě žádné látky, nic, jen prostě mi bylo hrozně zlé. A cítil jsem šílenou beznaděj v tom, co dělám a že jsem si říkal, že můj život fakt nemá smysl a že proč tady jsem. Ale Bůh mi ukázal a nasměroval mě na ty správné lidi. Ukázal mi to, že ty boje, s kterými já válčím, nejsou prohrané, ale dá se zvítězit s ním. A já vás chci povzbudit k tomu, protože my máme úžasnou šanci. My nemáme tři napomenutí a vyhazov, ale Bůh nás nechává v tom, co děláme a to, co my vidíme jako špatné, to jsou důsledky toho našeho špatného, co děláme. Ale on tady dává tu ruku a říká, já ti s tím vším pomůžu. Ale musíš všechno to špatné a možná někdy pohodlné ve svém životě mi dát. A taky bych vám přál i dneska, aby jsme možná je tady někdo, kdo je věřící už několik let, protože já jsem věřící už několik, hodně let. A v životě každého z nás můžou být různé zkoušky. To, že jsme křesťané, neznamená, že jsme osvobození od utrpení, od nějakých pokušení. Ale teďka máme možnost dneska, zítra, další dny přijít k Pánu, vyznat mu všechno to špatné a začít od znova. A nebojme se přijít za lidmi, nebojme se přijít za našimi přáteli, nebojme se přijít za našimi pastory a říct jim to, co nás trápí. A já věřím, že často potřebujeme slyšet i nějakou takovou konstruktivní kritiku k tomu, co děláme, aby jsme se mohli posunout někam dál. A pojďme chválit dál našeho Pána v písni Hosana.